Jeho manželka, úvodná dáma Andrea Bartošková. Vítejte opět v Karlových Varech na Mezinárodním filmovém festivalu. V pořadí už je na 50. Dobré odpoledne. Je tam, přátelé, jedenáctka na tom autě? Jo? No tak je to naprosto v pořádku, protože v tomto okamžiku můžete přivítat irského herce Jamieho Dornana. Jamie Dornan na červeném koverci. A teď obrovský popes pro skvělou českou herečku. Aňa Geislerová. Aňo, vítejte i na 51. filmovém festivalu. Zdravím vás z červeného koverce. Právě vám náleží ten obrovský potlesk. Aňa Geislerová, Jamie Dornan. Tak teď už myslím, Petře, kompletní sestava k filmu Anthropoid, který bude uveden ve světové premiéře na 51. ročníku Mezinárodního filmového festivalu. Hlavní hvězda 51. ročníku Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary, americký divadelní a filmový herec William. Thank you.
So I have to speak Spanish, but I have a very good assistant here, important woman for me tonight. So
It's very emotional to be here because a long time ago I was here with my first film when I was 15 years ago. So, and I come back now, 35 years. Ale mám s sebou velkou pomoc, tlumočnici, která bude tlumočit ze španělštiny. Pro mě je to velice emocionální zážitek, protože to bylo právě před 15 lety, kdy jsem sem přijela se svým prvním filmem a teď se sem vracím. En el 1980 presentaba una película que se llamaba Memorias de Leticia Valle y ahora presento a Julieta con Adriana Ugarte. Muchas gracias por estar aquí. Es una película hecha con muchísimo amor y gracias por compartirlo con nosotras. Thank you. V roce 1980 jsem se uváděla film, který se nazýval Memorias de Leticia Valle a nyní jsem sem přijela s filmem Julieta spolu s Adrianou Ugarte. Děkuji vám, že jste se všichni sem dnes přišli na něj podívat. Je to film, který byl natočen s obrovskou láskou a doufám, že se vám bude moc líbit. Děkuji. Film 51. ročníku Mezinárodního filmového festivalu Karlovy Vary, což je naše velká čest. Byla to světová premiéra, proběhla v pátek večer v tomto sále a dnes je pondělí, o filmu se stále hovoří, myslím, že nepřeháním, když jej označím za mírně kontroverzní, což samozřejmě všechny festivalové organizátory na celém světě těší. Věřte mi, že není nic horšího než film, na který se zapomene a o kterém se přestane mluvit 5 minut po skončení projekce. This was the opening film of the 51st Karlovy Vary International Film Festival. It was a great honor for us that the world premiere of this film took place here in this grand hall on Friday night. Now it's Monday and people still talk about it, and I think I will not exaggerate if I say that it's mildly controversial. And that's something that festival organizers all over the world are pleased to hear, because believe me, there's nothing worse than a film which people forget 5 minutes after the screening. I would like to invite onto the stage the Czech co-producers. David Ondříček a Krištof Mucha. An actress. Anja Geislerová. Kameraman a režisér. And finally the co-writer, script editor and director. Sean Ellis. I have to do a panoramic. I can't even get you all in unless you... To bude muset být panoramatický snímek, kde vás tam všechny nedostanu. This film started for me 15 years ago when I discovered a documentary about the assassination of Heydrich. Tento film pro mě začal před 15 lety, když jsem objevil dokument o atentátu na Heydricha. And since that time, I became obsessed about telling the world the story of what happened here 74 years ago. A od té doby jsem posedlý tím, že chci vyprávět světu, co se tady odehrálo před 74 lety.
And sometimes it takes an outsider to remind you about how special something is, something that you know is always there, but sometimes is in the back of your psyche. And so it's been an incredibly humbling journey to speak to a lot of Czech nationals and Slovak nationals that were involved in this situation that happened then, and to get everyone's sort of viewpoint. And it's obviously one that still has a great discussion talking point even today. Někdy to chce člověka zvenčí, aby vám připomněl, že vlastně máte něco výjimečného, něco, co berete jako samozřejmost a cítíte, že je to někde na pozadí. Byla to taková pokorná cesta. Mluvili jsme s Čechy, se Slováky, kteří se účastnili těch událostí. Chtěli jsme znát náhled každého člověka. A je to v podstatě věc, která je do dneška předmětem diskuzí. And finally I'd like to dedicate this film to the brave men and women of the former Czechoslovakia who stood against tyranny. Again, stood for what they believed in and paid the ultimate price for it. And that's a very humbling thing to bring this evening and show you. And it makes sense that it started here and it ends here. So thank you. Na závěr chci říct, že chci věnovat toto projekci statečným ženám a mužům z Československa, kteří se postavili proti tyranii, postavili se za to, v co věřili a zaplatili za to tu nejvyšší cenu. A je v tom velká pokora v tom, že se vám toto dnes pokusím přednést na plátně.